Krásný den, kundibádi. Poznáváte tenhle pokoj? Já myslím, že jo. Už to bude totiž 8 let, co jsem tady poprvé zapnul stream na Twitchi. Fatty Pillow. Jméno, který jsem vymyslel díky mámě. Kontroverzní šílenec, který dělal něco, co ostatní ne. S bláznivou parukou jsem se snažil pobavit a zaujmout své diváky, ale sám jsem nečekal, co spolu dokážem. Ze dne na den jsem byl, a to říkám s pokorou, fenomén internetu. Začali se o mě psát články a já sám vlastně nechápal, co se to děje. Nic takového jsem nečekal. Spousta lidí a velká část veřejnosti si mysleli, že jsem naprostý šílenec. Co jen mluví sprostě a zesměšňuje svoji mámu, i když jsem se všechny kolikrát snažil přesvědčit o opaku. Bylo to úplně jedno, protože většina z nás ví moc dobře, že v tom vždycky bylo mnohem víc. Ale nemohu říct, že jsem se někdy nechoval jak hulvát. Máma ale byla showman a nemohla mě v tom nechat samotného. No co rozbila tím kladivem? Takže předvedla, že dokáže být tou nejlepší internetovou babičkou a zamilovali si ji tisíce lidí. Dělala se mnou naprosto každou blbost, kterou jsme spontánně vymysleli. Byla to improvizační show každý večer. Takže ten prostě zoudek, ty prase jedno zasrany, budu po sobě věš, ty hovado. Já nejsem prase, kdo ti tam bude uklízet. Byl to splněný sen? Se úžasná, fakt obrovská komunita lidí, co se společně chtějí odreagovat a po večerech spolu trávili stovky hodin plných smíchu, zamýšlení se a bláznivin. Čísla rostly, ale větší úspěch znamená větší zodpovědnost. A to není ze Spidermana, vole. Cítil jsem, že některé věci byly na sílu a streamy se musely trochu změnit. Ale byl jsem rád, když jsem pochopil, že lidi mě mají rádi takovýho, jaký jsem. Potkal jsem Janičku, slečnu, která mě podporovala ve všem, co jsem si vždy vymyslel a vždycky se mnou měla pevný nervy. Taky moje hubnutí bylo o nervy. Plácal jsem se tam a zpátky, kila nahoru, kila dolů, ale nevzdal jsem to. A dokázal jsem postupně sundat 50 kilo ze své nejvyšší váhy. Chtěl jsem udělat další krok a zbavit se antidepresiv, které jsem roky bral. Myslel jsem si, že už je nepotřebuju a budu mít bez nich víc energie. Ale problémy, které jsem roky neřešil, se díky vysazením léků znásobily. Začalo se mi dít v hlavě něco, co nejde moc dobře popsat. Představte si jednu věc, jste v malé místnosti a proti vám stojí váš nejhorší nepřítel. Problém je, že ten nejhorší nepřítel je a vždy byl i váš přítel a zná vaše největší tajemství, největší strachy, obavy a úzkosti. Ví každou větu a každé slovo, které vás dokáže absolutně vyvést z míry a ví přesně, v jaké situaci to udělat a jak vy se zachováte. Zná vás dokonale. Nenechá vás z té místnosti odejít a zacpat si uši nepomůže. Jste to totiž vy, váš mozek. Byl jsem naprosto ztracený sám v sobě. Myslel jsem, že nejsem normální. Ale díky terapii, rodině a příběhům ostatních lidí jsem pochopil, že nejsem blázen. Pořád jsem otrokem své mysli, ale vím, jak s tím pracovat. Učím se nebát výplodů své fantazie a nekonečných blábolů, které moje hlava dokáže vymyslet. Nebude to hned, ale zvládnu to. Měl jsem před sebou rozhodnutí. Buď to se nechám zavřít do blázince, nebo si splním svůj životní sen. Sen, který mám v sobě už odmala. Vidět jiný kus světa a zažít dobrodružství. Každý z nás zažil nebo zažije momenty, které budou rozhodovat o jejich životě. Zlom, ve kterým se budeme muset rozhodnout, jakou cestou půjdeme. Tentokrát nenechám vyhrát strach. I přes všechny šílenosti, které jsem za poslední měsíce zažil, to udělám. Bál jsem se celý život, bojím se i teď, ale máma mi řekla, že mě do toho letadla prostě dokope. Takže balím kufr, mamce nechám drobný na zmrzku a granule a vydáme se společně tam, kam jsem vždycky chtěl. Letíme do Ameriky, Joši. To jsem nikdy letadlem neletěl. Na závěr tohohle videa bych chtěl ještě dodat, že celý tenhle příběh sdílím taky proto, abych podpořil lidi, co si myslí, že jsou sami. Co si myslí, že nejsou normální. Co mají strach a co si nevěří. Co jsou ztraceni sami v sobě. Pro lidi, kteří neví kam dál. Pro lidi, co si myslí, že si nezaslouží lásku. Co mají pocit, že za nic nestojí. Pro lidi, kteří si prochází těžkým obdobím anebo mají psychické problémy. Přeji vám to nejlepší a věřte, že nejste sami.